přivítat naše speakery, naše dnešní panelisty. Jsou to lidé z organizací, které byly zapojené do tvorby naší společné pozice, vlastně, kterou jsme jako klimatická koalice vydávali právě k tématu stromů a k tomu, jakou roli můžou hrát stromy v mitigaci změny klimatu, v zachycování emisí skleníkových plynů. A někteří z nich se hodně intenzivně i podíleli právě na přípravě celé té pozice. A tu pozici najdete v aktualitách u nás na webu klimatická koalice.cz. Pokud byste si chtěli ten text přečíst, šla ven vlastně někdy v létě, v červnu, na přelomu června, července, takže to bylo takové období, kdy všichni odjížděli na dovolenou a nebylo to úplně vhodné období k tomu to nějakým způsobem komunikovat, medializovat a dělat k tomu právě i takovýhle webinář třeba. Proto jsme se rozhodli využít teď období podzimních výsadeb stromů, ke kterým ta pozice se právě taky vztahuje poměrně intenzivně, a využít i aktualizačního momentu toho, že za 2 dny nás čeká Den stromů 20. října. A rozhodli jsme se udělat k tomu tématu vlastně ještě webinář, na kterém bychom chtěli tu pozici trošku blíž vysvětlit jednotlivé ty části, jednotlivá témata, o kterých ta pozice pojednává. A já už tady postupně představím právě jednotlivé speakery a pozdravím, kteří představí ty části, kterým se věnují v rámci svých organizací. A představíme v pořadí, v jakém budou mluvit během webináře. Tak tady vítám nejdřív pana doktora Jana Holana, který je environmentalista a astrofyzik, který působí na Ústavu výzkumu globální změny Akademie věd. Dobrý den. Dobrý den. A pak tady vítám paní magistru Janu Smolíkovou, která působí jako specialistka na offsetové programy v organizaci CI2. Dobrý den. Hezký den. A dál pozdravím paní doktorku Marcelu Klemencovou, která působí v organizaci Arnika a jako vedoucí kampaně Zachraňme stromy a jako poradkyně. Dobrý den. A jako čtvrtá tady představí téma role stromů v krajině a to, jakým způsobem se dívat na ty výsadby, jakým způsobem k ním přistupovat. A paní inženýrka Miroslava Floriánová, která je krajinná inženýrka a specialistka právě programu Sázíme budoucnost v nadaci partnerství. Dobrý den. Tak jo, ještě organizačně bych chtěla říct, my vlastně každý bude mít slot, který bude zhruba 15 minut dlouhý. Aby jsme úplně netříštili tu diskuzi, tak jsme si říkali, že by bylo fajn dát po každém z těch slotů prostor třeba pro 2 dotazy. A kdyby vás nějaké dotazy napadaly během toho webináře, během toho, kdy budou jednotliví panelisté mluvit, tak klidně pište rovnou do chatu otázky, které vás budou napadat. Kolegyně bude sledovat a potom je budeme pokládat buď rovnou po těch slotech, kterých se budou týkat, anebo na konci ještě budeme mít prostor pro diskuzi. Je tam rezervováno zhruba 30 minut, ale uvidíme, jestli se nám prezentace neprotáhnou, tak když tak si necháme prostor na konci na zbytek těch dotazů. Tak jo, snad jsme řekli všechno a už bych předala slovo panu Holanovi s prvním příspěvkem. Děkuji. Tady zmáčknu share screen a tohle a ještě takhle. A to je asi dobrý. Jo. Já to tady mám předělaný těma, vadí mě tady ty obrázky těch přednášejících, ale já si je můžu dát někam. Já je můžu vlastně zmenšit, aby tam nebyli, protože já se vidět nepotřebují a teďka budu povídat do toho. Tak jo, já jsem si na to nachystal 15 obrazovek s tím, že to moje téma je skutečně uhlík jenom. Já jsem fyzik a zabývám se ochranou klimatu už jako více než 1/3 století, řekněme. A lesy v tom hrají samozřejmě velkou roli. Povíme si o tom všechno možné a jako co mě napadlo důležité říct a jinak se potom můžete ptát. Tak počkej, takhle, toto, já musím udělat, tak to je další obrázek. To je takový úvodní slide, který jako promítávám u různých přednášek. O klimatické změně se mluví teďka hodně, je to složka globální změny, která zahrnuje úplně všechno možné, včetně všakého chování lidstva a tak. A ta klimatická je proměna systému klimatického. Zdaleka to není jenom ovzduší, ale je to klimatický systém zahrnuje vlastně všechno, i biosféru. A proměnil se proto ten klimatický systém, že jsme změnili složení ovzduší a tím nevracíme do vesmíru tolik tepla, kolik od slunce získáváme. Ta nerovnováha je o něco víc než 1 watt na metr čtvereční. Bylo to něco méně než watt na metr čtvereční, už je to víc a asi se nebude zatím zmenšovat, to znamená oteplování se asi bude trošku zrychlovat. Klimatická změna je důsledkem právě jenom toho globálního oteplování, nebo se říká možná přesně globální ohřívání, to je jako právě kolik tepla si země nechává. Oteplování se měří tím, jako o kolik se oteplilo ovzduší, řekněme 2 metry nad zemí, nebo spíš povrch oceánů, ty jsou větší, ale to důležité je, že
že naprostá většina tepla jde do těch hloubek oceánu a jenom na atmosféru zbývá jenom malinko. Ta hlavní příčina toho je, že pálíme fosilní paliva. To je rozhodující. Dá se zapamatovat číslo velice snadno 10 gigatun uhlíku ročně, či 10 miliard tun, tolik ročně zoxidujeme z fosilních paliv. Něco malinko je z výroby cementu, ale to je prostě malinko relativně. Odlesňování hraje taky roli doposud a odhaduje se na 1 gigatunu ročně, čili to množství uhlíku z odlesňování je o řád menší než těch fosilních paliv. Tohle je graf z webu, který máte nahoře. Je to významná práce každý rok vycházející. Carbon budget, a teďka to je 2022, za 3 týdny asi vyjde pro ten rok 20, jako vydání roku 2023, které bude samozřejmě malinko jinačí. A to, co nás zajímá na tom grafu složitém, jsou ty části nad vodoravnou čáru, nad tou nulou a pod nulou. Nad tou nulou šedě to je fosilní uhlík. Jako skutečně jako stařičky. A to hnědé nad tou čárou, to světlé hnědé, to je odlesňování. Samozřejmě je to i nějaký úbytek uhlíku v půdách zemědělských a tak, ale odlesňování je zcela rozhodující pro tady tento tok uhlíku. Trošku se zmenšuje, jak vidíme, jako třeba od roku 50, tehdy byla možná trochu větší ještě. V té dolní části jsou 3 oblasti. Ta první pod čárou, to je, kolik uhlíku se schová, tedy samozřejmě oxidu uhličitého, že v tomhle případě, do oceánu. Je přetlak ovzduší a v těch oceánech se ten uhlík rozpouští. Ten oxid uhličitý. Je to opačně, než když otevřete pivo nebo minerálku, z té utíkají bublinky, jak se postupně ohřívá a jak klesl tlak toho CO2 nad tou hladinou. Na Zemi se to je opačný proces, že v průměru je přetlak ovzduší a ten se rozpouští v těch oceánech. Je to jako velice zhruba řečeno, půlka toho, co vypustíme do ovzduší, se někde ztratí. O něco víc než půlka je to. Tak a z té půlky jako jedna část zhruba stejně velká do oceánu a ta druhá, ovšem velice proměnná, se ztrácí v bujnější, mohutnější vegetaci a celé biomase. Nejde jenom o tu vegetaci jako rostliny nad zemí, ale i to, co je v půdách. To je každý rok trochu jináčí, podle průběhu počasí se dá říci. A je to teda čtvrtina našich emisí se takhle ztrácí, to je ta světleji zelená, jako mizí, to teda vlastně není mizí CO2 nebo mizí CO2, ale mění se na uhlík. Rostliny dělají z toho oxidu uhličitého uhlík fotosyntézou, asimilují. Naprostá většina toho se opět vrací do vzduší vlastně v zápětí, protože také dýchají ve dne v noci. Fotosyntéza probíhá jenom ve dne. A je to každý trochu jináčí. No a tady to dole, to, co zbývá v atmosféře, tak je to proměnné, ale v každém případě pořád v atmosféře CO2 přibývá, o tom se mluví, každý to ví. Tady to mám vlastně napsané, aby byl vysvětlený ten obrázek. Naprostá většina toho, co se uloží do asimilací a fotosyntézu, teda potom asimilací a není to prodýchané a přibývá toho, je v lesích. A dokonce víc než v těch tropických je to zřejmě v těch lesích našich, mírného pásma a boreálních, severských, to je ta tajga, řekněme, na Sibiři v Kanadě. Ale ukládá se to jenom tam, kde ty lesy stále mohou přibývat na hmotnosti, kde se netěží vůbec, nebo se aspoň plošně nekácí. Tam, kde se kácí, tak tam uhlíku ubývá. A při tom kácení prostě hodně ubyde, ještě se k tomu vrátíme. A na tu předchozí úroveň, jak to bylo před tím kácením, se ta zásoba, když se to daří a je dost vláhy a tak, a není sucho, a všechno se daří, tak za desítky let typicky, může to být třeba za 8 někdy, ale za 10, ale typicky je to za dlouho. Čili jakékoliv kácení znamená zhoršování klimatické změny v nejbližších 20-30 letech. V lesích, kde se hospodaří, tak víme zcela jistě, že ta zásoba uhlíku bude vždycky nevelká. I za 100 let, když třeba dorostou docela jako do mýtního věku, nebude nikdy tak vysoká, jako v lesích, kde se netěží, které jsou přírodní, anebo se už v přírodě dlouho nechávají. Tam ta zásoba uhlíku stále roste a nedá se to nijak dohnat, pokud ty lesy hospodářsky využíváme. Ukazuje se totiž, a to vlastně jsme dřív nevěděli, že i když v těch starých lesích jsou třeba staré stromy, jako velice staré a některé samozřejmě spadnou, rozkládají se, ovšem velký strom se rozkládá zase mnoho desítek let, tak ten uhlík tam je dlouho schovaný, tak v nich v naprosté většině uhlíku trvale přibývá. To je vlastně zvláštní. Jak je to
možné, že pořád přibývá. Když jsme se učili, že lesy dorostou do klimaxového stádia a potom jsou pořád zhruba stejné. Vždycky nějaké odouřou, nějaký požár přijde, úrovci nebo něco takového a zase ubíde trošku té nadzemní biomasy, podzemní třeba tolik ne, a potom zase přibude a je to pořád stejné. Teďka to tak ale už není. Nedosáhnou nikdy žádného klimaxového stádia, kdyby ta zásoba uhlíku byla už konstantní. Proč ne? Protože se klima mění. Tak třeba máme delší vegetační sezónu. To vy všichni víme, to je samozřejmá věc. A pokud ta vegetace netrpí nedostatkem vody, tak ty vyšší teploty, či delší vegetační sezóna, vede k tomu, že toho víc přiroste. Ta asimilace, prostě úhrn asimilace je větší za ten rok. Je pravda, že vyšší teploty znamenají taky rychlejší rozklad, rychlejší respiraci, ale převažuje ta akumulace asimilací fotosyntézou. V tropech se na tom podílí i to, že tam v zásadě více prší. To je zajímavá věc. Zase dneska víme, že přibývá rychle metanu v ovzduší a ukazuje se, že nejspíš je to proto, že se rozšířily mokřady, že prostě staly se ty tropické oblasti vlhčí a v těch zamokřených oblastech tam prostě vzniká metan, tak jako v bioplynových stanicích, nedá se tomu nějak zabránit. V teplých mokřadech vzniká víc metanu. Ty strojné mokřady sibirské toho metanu produkují málo, protože tam ty procesy jsou velmi pomalé. Možná, že hlavní pro růst lesů je to, že je hnojíme neviditelně, ale to se týká celé planety, je to dokonce jedna z planetárních mezí, která je dávno překročená. A je to proces, když spalujeme fosilní paliva, tak většinou vznikají nějaké oxidy uhlíku. U aut ve městech třeba jsou nějaká zařízení, katalyzátory, která tomu mají bránit, ale v úhrnu prostě při spalovacích procesech to vzniká hodně, třeba v letadlech, je to jeden z významných efektů, když se letá letadlama, tak i kdyby spalovalo vodík, tak pořád při těch vysokých teplotách bude z toho spalovacího vzduchu vznikat oxidy dusíku budou. A ty nakonec s deštěm spadnou na zem a v těch lesích to znamená, že prostě mají víc živiny důležité, kterou si sami vyrábějí také pomocí té mikroorhízy v kořenovém systému, ale takhle mají jako navíc, takže rostou rychleji. A vlastně samozřejmý důvod je ten, že CO2 ve vzduchu, když je ho víc, tak znamená jednodušší asimilaci, protože všechna vegetace si ten oxid uhličitý musí nachytat. Má na to průduchy v listech a těmi průduchy získává teda vzduch, ale CO2 z něj taky, a z toho potom dělá ty cukry. A je to pro ně živina důležitá a teďka, když je jí víc, tak ty průduchy nemusí být tak dlouho otevřené. A tím pádem jim neuteče tolik vody transpirací, většinou se tomu vegetace brání, i když někdy transpiraci jako používá, aby se ochladila výparem, ale teďka v zásadě platí, že vystačí s menším množstvím vody a tím pádem mohou rychleji růst. Tohle to je hlavní práce, která o celé té věci mluví. Jako prastaré lesy jsou globální ponory uhlíku a vlastně všechny tyto staré lesy, ty způsobují to, že příroda nám pomáhá. Ty lesy, kde se hospodaří, se na tom podílejí malinko nebo vůbec ne, spíš naopak, spíš uhlík přidávají. I když se to není odlesňování trvalé, i když se tam jenom mítí a opakovaně se zase přirozeně nechají zalesnit nebo sázením, tak v každém případě spíš uhlíku v nich ubývá. Jo, jak se to měří? Ta hlavní metoda je ta, kterou používá náš ústav, je taková věž nad terénem, tady je to smrkový porost na Bílém kříži, dospívající, ještě není starý, stále mladý poměrně smrkový porost a měří se 20krát za sekundu, jak fouká vítr ve všech třech směrech, jako trojrozměrně nahoru, dolů, doprava, doleva a tak. A současně si měří tou stejnou frekvencí koncentrace oxidu uhličitého a také metanu a vodní páry. A z toho se dá dopočítat, jestli to do toho ekosystému přibývá těchto látek, a naopak z něj ubývají. A v průměru je to tak, že samozřejmě ten les dorůstá a přibývá tam uhlíku v tom lese. Jak v těch stromech, tak potom v půdě. Oni do té půdy ten uhlík dodávají a prostě postupně té uhlíku v půdě přibývá. Tak to je hlavní metoda a to jsou jako některé obrázky z té významné práce. Tak například tady vidíme, že víc uhlíku podstatně, a to logaritmická škála vlevo, je v těch porostech, které mají málo stromů na hektar, čili v těch, kde mají staré obrovské stromy, tak je výrazně i řádově více uhlíku, než v těch mladých.
Další obrázek ukazuje, že i velmi staré lesy ten uhlík pořád ukládají. Ta čistá ekosystémová produkce, to je toto NEP, jako kolik toho vyrobí tun uhlíku na hektar za rok, tak není u těch starých lesů vůbec špatná. Tady to proložení tou černou čárou je jenom do necelých 300 let, ale v zásadě ještě pořád i u těch starších porostů 500 let a tak převažuje to, že stále uhlík ukládají, již třeba trošku pomaleji než porosty mladé. Ale to podstatné je, že pokud se na ně nesahá, tak ten uhlík z nich nemůže rychle žádný zmizet, jedině při požáru. Tohle ještě věc, kterou bychom si měli říct, asi to všichni víte a taky to píšeme v tom stanovisku. Ta podstatná věc, když se kácí, tak ta lobby kácecí říká, že se to použije, až to bude uloženo ve stavbách. Ale doopravdy je to i v evropské, i v české praxi jenom malá část, se uloží pevně do staveb na desítky, stovky let. A valná většina se prostě rychle spotřebuje, zoxiduje, spálí a tak. A co tam je další efekt, který není tak samozřejmý. Jakmile se někde ten porost prosvětlí, vykácí se plošně nebo z velké části, tak ta půda je osloněná, teplejší a rychleji se rozkládá ten uhlík, který byl na povrchu i v hloubce. Ty organismy, které tam žijí, stále respirují, prodýchávají ten uhlík a čím je teplej, tím to dělají rychleji. No a pak je tam samozřejmě další efekt, že tepleji by to nemuselo vadit, pokud ty stromy by tam rychle ten uhlík dodávali. Jak tím opadem, tak tím, co transportují do kořínku, vyživují všechny ty houby a mikroorganismy, aby získali zase živiny z půdy. Tak tento proces prostě neprobíhá, když se ten les vytěží a proto tam toho uhlíku rychle ubývá. Když odbočím těm hospodářským lesům, tak je možné těžit jenom tak, aby tam dostalo aspoň docela velký podíl těch velikých stromů. Oni pak pořád ještě dodávají uhlík do půd a mohou tu půdní biotu chránit a tomu rychlému úbytku uhlíku ho zbrzdit při nejmenším. Je na to ten článek, který je tam dole, to modré je hyperlink, je to moc zajímavý článek, doporučuji všem, co lesům rozumí lépe než já. Tohle je rozhovor, který v tom stanovisku nemáme, protože vyšel až v létě a je to velice dobré pozoruhodné čtení. Samozřejmě je to deník N, čili to není volně přístupné. Link tam máte takový ten maličký pod tím titulkem a je to rozhovor s profesorem Svobodou, velice zajímavý rozhovor. Ve stanovisku máme odkaz na článek ve Veronice, který taky on psal, ale taky není volně přístupný. A to, co volně přístupné je krátký článek Science, který vlastně v tom rozhovoru zmiňují, jako řada vědců publikovala výzvu velice jako důraznou, abychom zacházeli se starými lesy v Evropě mnohem lépe. Je to jedna stránka textu, když si klepnete na tohle, tak to je Science, ale potom přes Google Scholar tlačítko najdete PDF-ko plně čitelné. Je to malinké krátké čtení a je moc poučné, samozřejmě včetně, jsou tam i odkazy z toho. Tohle to je jenom taková ilustrace, že vegetace opravdu pohlcuje hodně uhlíku, ale potom ho zase prodýchává. Znáte, tu je to Keelingova křivka, tady to z různých míst. Ty modré tečky jsou hodně na severu a ukazují, jak to uhlíku, teda CO2 v tom směře může přibývat, 8 měsíců ho přibývá a 4 měsíce ho rychle ubývá. To je, když prudce roste vegetace, jak má dost slunka a tepla. Tak to znáte a teďka samozřejmě jde o to, ten graf to nepostihuje, ale máme data, která ukazují, kolik toho uhlíku se uložilo ve vegetaci. Neukazují k tomu graf, je to složité. Pozná to podle toho, kolik ubylo kyslíku. Kdyby všechen uhlík se proměnil na CO2 rozpustil v mořích, tak by ten kyslík, co v něm schovaný, prostě z atmosféry zmizel. Ale pokud rostliny ten uhlík chytají, to CO2 a zase ho štěpí na uhlík a kyslík, tak ten kyslík se vrací do ovzduší, takže ho ubývá trochu pomaleji, než kdyby to ta vegetace nepohlcovala. Tak z toho víme, kolik ty lesy doopravdy pohlcují. Tohle to je schéma, kterému nemusíme dlouho mluvit, jenom že ho máme, na Veronice je animované. Ano, naše emise jsou 10 gigaton uhlíku ročně fosilní a z těch lesů jde 1 gigatona, ale přesto tady máme fotosyntézu, se ukládá 2x, 3x víc než my emitujeme tím odlesňováním. Čili je to významná pomoc, která teďka probíhá, není na věky, lesy nemůžou rost do nebe, ale momentálně bude probíhat a ještě pokud se oteplení nepřesáhne nějaké strašlivé meze, třeba celé 3 stupně Celsia oproti minulosti, tak by tahle ta věc měla probíhat ještě dál. No a to je vlastně poslední odkaz,
Já mám takovou veřejnou knihovnu publikací, které čtu, teďka jsem toho četl zrovna hodně k tomu a zastřádal, tak ta je veřejná a je tam přímo kolekce, která se týká uhlíku v lesích. Zdaleka ne jenom těch starých lesů, ale i jsou tam i rady, jak hospodařit, aby uhlíku pokud možno neubývalo, jak chránit biodiverzitu tím hospodařením, nebo co nejméně jí škodit. Dokonce je to tak, že, jak říká profesor Svoboda, někdy nějaký management potřeba, aby biodiverzita byla posílena a nikoli poškozována. Tak tam je kolekce, to si můžete najít a je to teda dobré si zřadit taková ikonka vpravo nahoře, taková knížečka je tam, aby to bylo dle přidání, data přidání. Tam jsou prostě nové věci, jsou vždycky nahoře. Tak já vám moc děkuji za pozornost, myslím, že jsem přetáhl, ale snad ne strašně moc. Děkuji a těším se na vaše dotazy. Omlouvám se, že jsem tak rychle drmolil teda. Jo. Nevadí, děkujeme moc za prezentaci zajímavou. Já oceňuji zejména odborný termín kácecí lobby, to se mi líbilo. A koukám, kolegyně psala ještě do chatu jednou připomínku, pokud byste měli nějaký dotaz, můžete zmáčknout dole tu ikonku Reactions, tam je možnost zvednout ruku a položit potom dotaz přímo. Pokud by vás něco napadalo ještě teď k tomu, co tady teď zaznělo, případně můžete pokládat průběžně otázky do chatu, kdo byste, koho by něco napadalo během mluvení, třeba během prezentací. A v tuhle chvíli nemáme, asi to vypadá dotazy k tématu přímo fyziky uhlíku v systémech. A tak já bych předala slovo Janě Smolíkové, která se zabývá tématem offsetování a osvětlí nám to, jakým způsobem pohlížet právě na offsety z hlediska ukládání uhlíku a role v mitigaci změny klimatu. Dobrý den. Tak, se tady pokusím. Jo. Tak dobrý den, moje jméno je Jana Smolíková a ráda bych vás seznámila s tématem sázení stromů ve spojitosti uhlíkových offsetů. Aby jsme vůbec věděli, o čem se tady budeme povídat, tak vám nejprve ty offsety vysvětlím a taky bych nás ráda představila. My jsme nezisková organizace CI2 a environmentální tématice a udržitelnosti si věnujeme více jak 20 let. Zaměřujeme se především na klimatickou změnu, adaptaci měst na změnu klimatu, stanovení uhlíkové stopy a právě také offsetovým projektům. Co je tedy samotný ten uhlíkový offset? Uhlíkový offset nebo offsetový projekt. Z překladu jako z angličtiny, tak offsetovat znamená kompenzovat. Jedná se tedy o snížení emisí oxidu uhličitého a případně jiných skleníkových plynů, které jsou emitovány kdekoliv na světě a právě pomocí toho offsetového projektu je dokážeme snížit. Je to tedy nástroj, finanční nástroj, protože funguje tak, že se přispěje na ten offsetový projekt a prostřednictvím toho offsetového projektu právě snižujeme ty emise. Existují dva typy těch offsetových projektů a to jsou buď takové, které pomáhají předcházet jejich vzniku, to jsou například obnovitelné zdroje energie, anebo které přímo aktivně snižují množství již vyprodukovaných emisí v atmosféře a tím je právě například výsadba zeleně. Jenom pro představu, tak existují dva systémy obchodování, ono se to potom často plete, nebo člověk má představu, že právě ty uhlíkové offsety tak se dají prodávat, ale tak, abych vysvětlila, jak se to má, tak právě existují ty dva typy obchodu. Ten první typ jsou takzvané emisní povolenky, to jistě znáte. Ty jsou povinné a jsou určeny pro velké znečišťovatele, je to především pro průmysl nebo nějaké těžební průmysl, továrny a podobně a jsou obchodovatelné. Nicméně tyto emisní povolenky jsou řízené státem. Na druhé straně je trh volný, to se jedná o dobrovolné kompenzace, kdy kdokoliv, ať už jednotlivci, firmy nebo instituce, tak mohou kompenzovat svoji uhlíkovou stopu. Je to tedy na dobrovolné bázi, nejsou dále obchodovatelné, je to tedy oddělené od toho státního obchodu s povolenkami a řídí je nezávislé instituce. Dopad offsetových projektů tak
je globální. Vlastně z pohledu snižování množství těch skleníkových plynů, tak nezáleží na tom, kde takovýto offsetový projekt realizujeme. Jestli zde v České republice, anebo na druhém konci světa, protože vzduch se promíchává a cirkuluje globálně, takže ten CO2 nebo ty skleníkové plyny se pohlcují kdekoliv. Nicméně offsetový projekt má pozitivní dopad i na krajinu a komunitu a tu nejvíce ovlivňuje právě v místě realizace. Klíčové je zmínit, že offsetový projekt funguje jako doplňkový nástroj. Znamená to, že v první řadě by ten znečišťovatel, který produkuje emise skleníkových plynů, tak by měl v první řadě si nechat spočítat uhlíkovou stopu a sledovat ji. Potom u sebe zavést taková opatření, která by vedla ke snížení produkce této uhlíkové stopy a až na závěr offsetovat. Je to hlavně z toho důvodu, protože velké firmy nebo i ten průmysl těžební a podobně, především u těch primárních zdrojů, tak není úplně reálné, aby se aktuálně dostali na nulovou uhlíkovou stopu. Takže určitě zbylé emise tam vždycky budou, nebo jistě v nejbližší době. A proto tedy je snaha tyto emise snižovat, ale pak tedy možnosti následně offsetovat neboli kompenzovat. Ty offsetové projekty jsou definovány určitými kritérii. Ta kritéria vzešla z Kyotského protokolu. Aby to právě byl offsetový projekt, tak musí splňovat tyto požadavky. Takový projekt byl realizován za účelem snižování skleníkových plynů v atmosféře a je skutečný. To je důležité říct, protože občas jistě se setkali s tím, že některé projekty sice jsou prezentovány, ale třeba jejich realizace neproběhla nebo proběhla pouze částečně. Nicméně, aby opravdu ten projekt splnil funkci offsetového projektu, tak musí se realizovat a jednotliví aktéři právě by měli být o tom informováni. Klíčové také je, aby ten offsetový projekt splňoval takzvaný princip adicionality, což je princip, kdy vlastně pouze díky tomuto projektu dojde ke snížení skleníkových plynů. Bez jeho realizace by tedy k tomu snížení nedošlo. A zároveň projekt by nebyl realizován bez finančního příspěvku právě z těch offsetů. Tedy když jsou finanční prostředky z jiných míst, jsou jiné možnosti, jak tento projekt zaplatit, tak už to také nesplňuje principy offsetového projektu. Dále tento offsetový projekt má mít širší pozitivní dopad na krajinu a komunitu, také nespůsobuje žádnou škodu lidem ani krajině, musí být transparentní, to znamená, že musí se prezentovat metodika, veškeré informace o projektu a také finanční příspěvky. Zároveň musí být udržitelný a monitoruje se. A právě ty finanční příspěvky, tak tam jde zejména o to, aby ten projekt nebyl financován duplicitně ze dvou zdrojů. Těch offsetových projektů existuje několik typů. Takové nejhlavnější, které se v současné době realizují, tak je právě výsadba nové zeleně, zároveň tedy ochrana starého lesa, také agrolesnictví, kde se kombinuje zemědělství s výsadbou stromů na jedné lokalitě, anebo obnovitelné zdroje, pro nás asi nejznámější instalace fotovoltaik. Co se týče těch offsetových projektů, tak měly by mít právě další přínos pro tu krajinu a komunitu, jak jsme si říkali. A konkrétně u těch stromů, tak ten přínos je velmi důležitý. Dá se říct, že ta kompenzace nebo to pohlcování oxidu uhličitého je taková třešnička na dortu, ale jejich přínos je zejména pro přírodu, že zachycují prach a chrání proti hluku, hrají také důležitou roli v koloběhu vody, pomáhají proti erozi, jak větrné, tak vodní. Pro lidi také slouží k rekreaci, ale slouží také především k adaptaci měst a krajiny v současné době oteplování. Teď se tedy dostáváme k té otázce, zda má offsetování pomocí sázení stromů smysl. Tak smysl 100% má. Jak jste slyšeli v předchozí prezentaci, tak stromy pohlcují
spoustu oxidu uhličitého a udržují ten uhlík. A je to v obou případech, jak při výsadbě nových stromů, tak i v případě ochrany starých stromů. U té výsadby nových stromů tak je důležité, že je to součást vlastně zachování kontinuity a udržitelnosti i toho samotného lesa. Ty nové stromy pohlcují uhlík, nejvíce ho pohlcují právě v době svého růstu, ale i po celou dobu, protože udržují uhlík v půdě, tak jsme také slyšeli v předchozí prezentaci. A samozřejmě ideální případ, kdy, protože to dřevo dokáže udržet v sobě uhlík i když už není v podobě stromu, ale když se tedy využije pro výrobu například nábytku anebo stavbu domů, tak ten uhlík dokáže udržet další desetiletí nebo i staletí. Nicméně stromy nedokáží kompenzovat naší celou vyprodukovanou uhlíkovou stopu za celé lidstvo. Takže není rozhodně cílem vysázet ani celou planetu, ani celou Českou republiku a není cílem, aby stromy zachránily svět. Za jakých podmínek tedy ta výsadba stromů může fungovat jako offsetový projekt? Je tedy cílem, aby ty stromy udržely co nejvíce uhlíku. Realizace výsadeb musí tedy probíhat v souvislosti nebo ve standardu mezinárodně stanovených pravidel a standardů těch offsetových projektů, aby právě splnilo veškerá ta kritéria. Je to také důležité sázet vhodné druhy stromů pro danou lokalitu a také ve vhodné formě, tedy například u nás v České republice, protože máme velké plochy lesů, tak ideálně zde chybí, nebo nejvíce zde chybí rozptýlená zeleň a proto je ideální sázet právě tuto rozptýlenou zeleň ve volné krajině a na zemědělských plochách. Tak je důležité ale nesázet stromy všude. Jsou i místa, lokality, kde stromy nemají být, jsou to například louky, pastviny, mokřady a podobně, ale například i místa ve městech, kdy strom například zabrání proudění vzduchu a může naopak zhoršit to lokální mikroklima ve městě nebo v ulicích. Nejde o samotný počet stromů, ale o jejich kvalitu a dožitý věk. Je důležité stromům věnovat následnou péči, právě aby se dožili toho požadovaného věku a ideálně, jak jsme si říkali, tak využít potom dřevo dál právě na výrobu nábytku, stavby domů a podobně. Samozřejmě, ale není to úplně 100% možné. Důležité u těch offsetových projektů nebo další podmínkou je transparentnost všech těch projektů a jejich průběhu. Důležitým faktorem je tedy ten princip adicionality. V případě, že by offsetový projekt mohl být hrazen z jiných zdrojů, tak už to není offsetový projekt. Je to například v případě, že výsadba může být hrazena ze státní dotace, anebo má majitel lesnické půdy zákonnou povinnost o zalesnění. V tomto případě, když tam není žádná přidaná hodnota, tak to také není offsetový projekt. Pokud je výsadba hrazená z více zdrojů, zase jsou například dotace a nějaké příspěvky od firmy, už to také nesplňuje požadavky offsetových projektů. Pokud výsadba nahrazuje starou výsadbu, tak už to také nesplňuje ty parametry offsetových projektů, protože je to z důvodu, že ten původní les byl již započítán do toho množství, které se počítá pro pohlcení CO2 a udržení uhlíku. A tedy, když se vykácí a nahradí se novým, tak stále to číslo figuruje v té rovnici. Je tedy potřeba tam přidat něco navíc, aby tam byla zase ta adicionalita. Nicméně, jak jsme si říkali, ten přínos stromu neplyne jenom ze snižování množství skleníkových plynů, ale ten jejich přínos je mnohem komplexnější. A jednoznačný význam mají právě momentálně při adaptaci na změnu klimatu. Je také důležité říci, že offsety nejsou spasitelné nebo nespasí nás a nezachrání před oteplováním a je třeba řešit především příčinu a nikoli až následek. Takže samotný záměr offsetových projektů je dobrý, ale samozřejmě je až tou poslední možností a především by se mělo nejdřív tedy sledovat, počítat uhlíková stopa, potom snižovat a až tedy nakonec offsetovat a využít právě tyto offsetové projekty.
Zároveň tedy tyto projekty je nutné správně realizovat a také dobře komunikovat. Jak se v tom orientovat? A ne, co můžeme při výběru seriózního projektu si všechno o projektu zjistit, co je důležité vědět, tak jsou to především dostupné informace o projektu, to znamená jasně definovat, kde se ten projekt realizuje, kdo ho realizuje, kdo je zodpovědný za následnou péči, co se tam sází a podobně. Všechny tyto informace by měly být dostupné, transparentní a zároveň by měly být transparentní i finanční příspěvky. Také je důležité říci, jak se taková kompenzace nebo offsetování správně prezentuje. Spousta lidí má momentálně offsety nebo offsetové projekty spojené s greenwashingem, což samozřejmě může nastat, ale abychom tomu zabránili, tak je důležité zmínit, jak právě offsetting prezentovat. Firma produkuje nějakou, například firma nebo kdokoliv, jakýkoliv subjekt, tak produkuje jistou uhlíkovou stopu. Nicméně, když využije nebo přispěje na offsetové projekty, tak ale tato jeho uhlíková stopa, kterou on vyprodukoval, tak je stále stejná. Takže aktuálně správná korektní prezentace je taková, že by měl prezentovat 2 čísla. To jedno číslo reprezentuje velikost uhlíkové stopy a to druhé číslo je příspěvek na offsetové projekty. Není to tedy, že když přispěje ve velikosti své uhlíkové stopy na nějaký offsetový projekt, že by byl uhlíkově neutrální. To by právě byl případ toho greenwashingu, kdy se prezentuje nepravdivě. Takže prezentovat tato 2 čísla a takto by to mělo být korektní. Jenom bych ráda ještě na závěr zmínila, že existuje také český program, který spravuje naše organizace CI2, jmenuje se Offsetujeme CO2 a zde realizujeme offsetové projekty na území České republiky. Počítáme tady i s daty, které jsme měřili přímo v terénu v rámci České republiky. Všechna data jsou evidována, jsou transparentní a program funguje již od roku 2015. Kdybyste si chtěli přečíst něco víc, podrobnější informace o offsetových projektech, tak tady jsou ještě odkazy na články a kdybyste měli nějaké dotazy, tak se zeptejte a jinak to je všechno k offsetům. Moc díky za komplexní příspěvek o offsetování, založený na praxi organizace CI2, která se tématem hodně zabývá. A nám tady spadly 2 dotazy do chatu rovnou během příspěvku, tak já začnu od spodu. A dotaz zní, vzhledem k tomu, že uhlík drží i dřevostavby, domy, chalupy, je to slovensky, je tam slovo drevnice, teď nevím, jak to přejmenovat, roubenka možná přeložit. Byl vzpomínaný nábytok, ale ten je vystavovaný vonkajším vlivům. Jak to je? Jaká je teda role těch budov vzhledem k tomu, že jsou vystavované vnějším vlivům a jakým způsobem tam funguje to ukládání uhlíku, jestli to není méně efektivní než nábytek? Otázka. To vůbec nevadí, protože ten uhlík udržuje samotná ta biomasa, takže to dřevo. Takže samozřejmě to dřevo taky má svoji životnost, nevydrží na věky, ale po dobu, co bude ať už až v podobě domu, dřevostavby nebo i nábytku, tak pořád ten uhlík v sobě v té dřevní mase drží. Takže nějaké vnější vlivy tomu nevadí, dokud třeba to dřevo není spálené nakonec nebo neschníje. Super, díky. Zodpověděli jsme otázku, snad, pokud ne, můžeme ještě dovysvětlovat. A pak je tam ještě jeden dotaz, který se váže částečně k příspěvku pana Holana, tak se obracím na vás na oba, kdo se toho budete chtít ujmout. A dotaz zní, v předchozím příspěvku zaznělo, že nejvíc uhlíku váží staré přírodní lesy, tady je, že nejvíc uhlíku váže mladý strom. Tak jak to vlastně je? Cítím tam možná trošku rozdíl mezi stromem a lesem. Nevím, kdo se toho chcete ujmout. Já to můžu asi říct. Tak starý strom v každém případě ukládá daleko víc uhlíku než mladý, protože je prostě velký. Ta množství asimilovaného uhlíku je závislé na ploše koruny, se dá říct přibližně, tedy ještě přesněji na tom jako úhrnu toho listí, protože koruna může být taky vertikálně mohutná, nejenom horizontálně.
tak velký strom vždycky ukládá víc. A co se týká toho tempa, já jsem ukazoval v té prezentaci graf z té práce z roku 2008, kde vlastně ta čistá ekosystémová produkce byla podobná u úplně mladých a starých lesů. V podstatě to jde o to, že když je to celé zapojené, ten les jako má ty koruny všude, tak vlastně tím je to omezeno, kolik může ukládat uhlíku. A ku podivu těch starých to ukládání probíhá také, stále přibývá uhlíku v půdě a v té hmotnosti nadzemní, když nějaký strom spadne, tak velice rychle kolem spadného stromu před to jeden strom, tak to není veliká oblast, začnou růst ty semenáčky, které tam byly nachystané a neměly dost světla, takže v podstatě ta asimilace zůstává zhruba stejná. Ještě jsem neříkal takový detail. Ve skutečnosti z těch starých porostů tam se ukládá uhlík do nich, co tam zůstává, ale potom z ní také uhlík odtéká a spolu s vodou, spolu s nějakou průsakem vody a tak utéká uhlík, jak teda rozpuštěné jako nějaké ionty oxidu uhličitého, tak také karbonáty a právě ty vápníkové atomy v tom, to se jmenuje jako, dohromady je to dissolved, rozpuštěný inorganický uhlík, tak nakonec jdou do moří a případně se přispějí k tomu, jestli nějaký uhlík uloží ve formě karbonátu až na dno. I organický uhlíči, takové ty rašelinné hnědé vody obsahují hodně organického uhlíku ve složitých sloučeninách a část z nich nakonec se přes nějaké biologické mechanismy uloží až na dna třeba hlubokých oceánů. Čili oni mají ještě jeden tok uhlíku, představují spíš ty velké staré porosty, který se měřit normálně jednoduše nedá, protože to prostě do ovzduší nejde v tom místě a do ovzduší to z velké odchází v těch oceánech a nějaká část se pomocí těch lesních ekosystémů ukládá i na mořské dno. Tak ty mladé lesy toho tolik v té půdě nemají, tolik to nevyprodukují. Takže u těch starých lesů ta výhoda je dokonce ještě větší, než ten obrázek naznačuje. A to rozhodující je ale, že prostě každé kácení znamená obrovský úbytek uhlíku v tom místě a když ten les nekácíme, tak prostě ten uhlík trvale absorbuje. Když se založí nový les, tam, kde to jde, tam, kde předtím nebyl, v Evropě takových míst moc nemáme, ale sukcesí samozřejmě přibývá lesů, i když je nikdo nesází, tak samozřejmě uhlík hromadí a je to dobře, ale doopravdy ten potenciál výsadby nových lesů na místo něčeho jiného je, jako řekl bych, hodně malý. Jo, děkuji za odpověď komplexní. Čas běží, tak už necháme další otázky případně na diskuzi po příspěvcích a já bych poprosila s dalším příspěvkem paní Marcelu Klemencovou. My už jsme tady slyšeli o tom, že je velký význam právě těch starých stromů a tak paní Klemencová nám vysvětlí, proč je důležité ty staré stromy chránit, spíš než se upínat na nové výsadby. Předávám slovo. Takže ještě jednou dobrý den. Věřím, že se slyšíme a že už vidíte moji prezentaci. Já pracuji pro Arniku, respektive pro pobočný spolek Centrum pro podporu občanů a vedu tam takový malý stromový tým, si říkáme. Naším hlavním tématem je právě ochrana stromů a alejí ve volné krajině. Asi budete znát naši anketu Alej roku nebo naše statistiky kácení a výsadeb kolem krajských silnic. No a posledních 5 let jsme pracovali v chráněné krajinné oblasti v Poodří a tam jsme právě ošetřovali staré stromy, potenciální nebo současné biotopy a sázeli nové stromy, původní druhy. A ještě teda bych chtěla poděkovat svým předřečníkům, kteří nějak už zmiňovali ty základní významy stromů. Nebudu se muset opakovat. Jana Smolíková také řekla, že nejde jenom o počet, ale taky o kvalitu a o dožitý věk. No a to už jsme vlastně u těch vzrostlých stromů, které bychom měli chránit a o čem budu mluvit. Já bych se nejdřív vrátila k tomu, co máme v naší pozici klimatické koalice, kde tedy je explicitně uvedeno, že staré stromy jsou významné právě z hlediska biodiverzity a proto je potřeba je chránit a bránit jejich zbytečnému kácení.
Obrázek, který teď vidíte, vlastně asi takový typický, jak si určitě každý laik představí, jako starý letitý rozpraskaný dub, lípu, prostě starý stařičky stoletý strom. Je doplněný tady grafikou různých breberek a organismů i s určením jejich sídel nebo těch mikrohabitatů, jak se tomu říká v tomto případě, ať už to jsou usychající ulomené větve nebo dutiny nebo praskliny. Ale to je vlastně jenom takový obrázek názorný, který bych tady řekla, který bych chtěla dokumentovat, co si asi každý představí pod pojmem starý, staletý, letitý strom, typicky památné lípy a duby u nás v české krajině. Já bych vám ale chtěla ukázat ještě něco jiného. A to je v podstatě takový základní životní cyklus stromu. A chci na tom demonstrovat, že to, co známe jako památné stromy stařičké, tak to tady asi takhle ukazuju, to je úplně tady ten poslední v řadě. A to, co nejčastěji začínáme vídat, zejména ve městech, ale už i v krajině, je tady ten úplný počátek. To jsou ty mladé zasazené stromy, z nich některé se dostanou i vejš do stádia, říkejme tomu puberťák nebo velice mladý jedinec, ale co je problém, začínají nám ubývat stromy v těch pozdějších stádiích věku. A na čem to závisí? V podstatě na našem vztahu ke stromům. A já jsem si tady dovolila dělat takovou maličkou tabulku, kde vlastně srovnávám trošku minulost, míněno spíš něco před průmyslovou revolucí, a horkou současnost. A zkusila jsem to srovnat z různých aspektů, jako je vlastnictví půdy, jako je čas, funkce, kterou od stromu očekáváme, i požadované přínosy nebo benefity, chcete-li. A jenom bych to krátce shrnula. V minulosti, jestliže ti vlastníci půdy už byli šlechtici nebo církev, nebo jednotlivý sedlák, tak v podstatě tam bylo strašně důležitý ten náhled časový. Tam v podstatě oni měli neomezeně času, protože tam se ty pozemky dědily z generace na generaci. Byla zajištěna kontinuita pro vlastníka, ale taky pro způsob hospodaření na tom pozemku a také pro stromy, které prapradědeček vysadil a prapravnuk ještě užíval. Funkce zjednodušeně můžeme říct, že byly nejdůležitější estetická, prostě tohle to je moje, to je krásné, to je ten zámecký park, nebo ta kočárová cesta od zámku ke kostelu, nebo strategická, rozdělit nějak ty pozemky, vymezit je i pro vojenské účely, víc jak vojáci pochodovali v alejích, známý to příběh a byli skryti a mohli případně jíst ovoce, ale taky praktická, hlavně u těch sedláků, protože ti sázeli hlavně ovocné stromy, aby z nich měl užitek. No a ty benefity, jak jsem říkala, chtěli vymezit, odkud až kam je to moje. Známe hraniční aleje, hraniční stromy. Chtěli zkrášlit to své panství a chtěli, aby jim to přinášelo užitek. Když se podíváme na přítomnost, tak tam vlastnictví pozemku znamená, že to je vlastnictví buď státu nebo obce, zemědělce anebo nějaké soukromé osoby. A hodně se nám změnilo to časové pojetí. Je to vlastně, já jsem tady napsala, že to je omezené jedním funkčním obdobím. A to už je jedno, jestli je to jeden můj život jednotlivce, nebo jedno funkční období zastupitele, nebo jedno funkční období politika. Prostě ta kontinuita tam velice často není zajištěna. A do popředí se nám jednoznačně dostala praktická funkce. Pak teprve možná estetická, možná na základě celospolečenského tlaku i ta ekologická a historická. A pokud jde o to, co od stromu chceme, tak si dovoluji tvrdit, že na první místě je to, aby nás neohrožovali, neobtěžovali, aby nás nestáli moc peněz, pak už možná, aby nám s nima bylo ve městě nebo v krajině příjemněji, aby se nám volně dýchalo, aby tam nebylo takové velké vedro. Pak možná někteří vnímají i jejich zkrášlovací funkci a možná někteří k ním mají vztah i z toho historického hlediska. Tohle vysadil můj děda, nebo tahle alej v našem městě už 100 roků ukazuje cestu z města ven k vedlejšímu městu nebo ve vedlejší obci. Takže to je takové srovnání vztahu ke stromům, které se podle mého právě hodně obrážejí ke vztahu k těm takzvaným vzrostlým nebo chcete-li starým stromům.
Na dalším obrázku bych chtěla trošku, abychom si sjednotili pohled na to, co jsou to vzrostlé stromy, ty, které teda bychom měli chránit. Obrázek vlevo, to je nejspíš nějaký prastarý dub a je to opravdu takový ten dub stařešina, teď se používá výraz senescentní, v podstatě už na sklonku svého života. Ale to, co vidíte vpravo, to je podle mě mnohem důležitější. To je obyčejný dvorek v moderním městě a ten strom, který tam vidíte, je lípa a je jí 30 let. A teprve v té době začíná vypadat jako strom a vidím, že v jejím stínu se dají děcka, prostě začíná plnit své funkce, své benefity. A podle mě je tohleto, zejména ve městech, asi takové nejvýznamnější stádium našich stromů. To jsou ty, které jsme před 20-30 lety vysadili. Oni nám teď dorůstají a v mnoha případech se dostávají do střetu s dalšími funkcemi těch ploch, na kterých rostou. Takže i tato 30letá lípa patří mezi ty takzvané vzrostlé stromy, které bychom už měli velmi přísně chránit. Ale pojďme dál. Máme my vůbec ve městě na tak vzrostlé stromy místo? My bychom chtěli, jak jsem minule už zmiňovala, aby to ve městě bylo krásné, aby se nám tam příjemně žilo, abychom se tam mohli procházet a odpočívat. V podstatě v tom přetechnizovaném městě moderním má člověk jakousi podvědomou potřebu přírodních prvků, které třeba ty stromy zrovna dobře představují. Ale zároveň chceme, abychom měli spravené chodníky, abychom měli kvalitní cesty pro auta, pro cyklisty i pro pěší. Zároveň chceme, aby jsme měli funkční inženýrské sítě, abychom měli elektřinu a teplo. Chceme parkoviště pro rezidenty, ale nejen, i veřejná. A chceme, aby fungovalo veřejné osvětlení, abychom se pod mě cítili ve městě bezpečně. A tohle všecko jakoby působí proti sobě. Důležitý aspekt proto, když chceme argumentovat pro ochranu vzrostlých stromů. A teď jsem si připravila několik spíš konkrétních příkladů, příběhů, protože si myslím, že na základě toho se mnoho lépe ilustruje a vysvětluje a snad vám to pomůže pochopit i tu naši pozici k vzrostlým stromům ve městě. Tohle to je dvorek mezi panelovými domy. Stromy, které vidíte, tam byly vysázeny tak před 50 lety a rozhodně už jsou v té kategorii vzrostlé stromy, kvalitní sídelní zeleň, měly by být. Ale to, co vidíte, to se tam dělo v době, kdy se dělala rekonstrukce horkovodu. Ty stromy nebyly v cestě inženýrské sítě. Oni pouze jenom byli dostatečně blízko, aby dopadaly takhle, jak tady to vidíte. To znamená, že vlastně správce té sítě nebo realizátor té stavby spíše vůbec nedbal na ochranu stromů jako takových. Na ochranu kmene, na ochranu kořenového prostoru, ačkoliv v okolí je parkoviště, velká betonová plocha, tak ty mechanismy parkovaly přímo v místě, popojížděly po trávníku, po nábězích kořenů. A to, co vidíte vlevo, to je na upozornění jakási provizorní ochrana kmene, takzvané skladiště dveří, kde si na stavbě vybrakované a postavené kolem stromu. Tak. Další příklad. Tohle je příklad, člověk by řekl veřejně prospěšné stavby, protože tady se buduje cyklostezka. To znamená, určitě vnímáme dobře v kontextu to, že se dává místo pro cyklodopravu třeba na úkor automobilové ve městě zvlášť rozbujelé. Ale i když tedy ve stavebním rozhodnutí bylo v podmínkách dodržovat standard pro ochranu stromů při stavebních činnostech, i když tam byla podmínka, že orgán ochrany přírody bude vykonávat stavební dozor, ani jedno z toho neprobíhalo z důvodu nedostatku financí, času a podobně. Takže opět poškozování tentokrát celého stromořadí, poškozování kořenů při výkopových pracích. Nemuselo to být, na druhou stranu je dost místa, kde jako mohli s tou cyklostezkou jít. A vidíte i poškození kmene. Jakkoliv třeba Česká inspekce životního prostředí takovýto typ poškození nepokládá za něco, co je v rozporu se zákonem, protože to zásadním způsobem nepoškozuje vitalitu kmene. Ale minimálně můžeme říct, že to poškozuje majetek města, neboť strom jest majetkem města.
Ale abych nebyla jenom těch negativních případů, vraťme se na ten dvorek, kde probíhala rekonstrukce teplovodu. A je to v podstatě tatáž lokalita v rozpětí 10 nebo 9 let tedy. 2014 tam probíhaly ty výkopové práce a vy vidíte 2 stromy, jsou to ozdobné sakury a vidíte parkoviště. Ozdobné sakury byly vysázeny jako náhradní výsadba za toto parkoviště, kde padl velký zrostlý strom. Jedna věc, jak můžu zabezpečit dožití stromu do dospělého věku a ochranu dospělých stromů, když sázím stromy do ochranného pásma inženýrských sítí. Dotaz na investora. Druhá věc, to už je ta, řekněme, pozitivnější, tam totiž došlo k jakémusi kompromisu mezi správcem sítě a orgánem ochrany přírody. A ty stromy, ačkoliv mohly být podle zákona vykáceny, tak nebyly. A investor tady těchto prací řekl, že si to takzvaně riskne, že je tam nechá. Můžu říct, že i když je to nestandardní a i když šlo v uvozovkách jenom o sakury, tak to bylo dobré řešení, protože vidíte, že ještě za 10 let ty sakury tam svou funkci plní. A na první pohled, dendrolog by asi měl námitky, vypadají prostě jako krásné stromy. Takže některé věci jdou na základě dohod, domluv, mimo třeba to, co tvrdí současná právní úprava. Tak, teď se podíváme do trošku jinšího prostředí, a to je volná krajina. Tam je ta problematika trochu jiná, jakkoliv můžeme říct, že ty funkce vzrostlých stromů jsou ne-li identické, tak velmi podobné. Tam bych ale na první řádek dala biodiverzitu, ochranu biodiverzitu a ochranu stromů biotopů. Asi víme, co si pod tím můžeme představit. Na druhé straně jsme teda ve volné krajině, tak tam stoupá určitě význam rekreace, turistiky, ale určitě tam taky stoupá hodnota té krajiny jako takové. V podstatě stromy jsou jakoby takovými pomníky toho vývoje přirozeného té krajiny a mapují nám například to, co se tam kdysi stalo, jakým způsobem byla využívána. Teď narážím například na historické aleje, které teď už možná vedou od nikud jinam, nebo na jednotlivé stromy, které zbyly jako pozůstatky bývalých usedlostí, nebo cest, nebo sakrálních staveb, které už zmizely. A řekněme si tak jako na minulé podobné tabulce, co teda stojí proti tomu, respektive co vyvolává konflikty s ochranou těchto významných stromů ve volné krajině. Je to zájem zemědělců na produkci a na tom, aby měli volný a jednoduchý přístup k pozemkům. Když tam v podstatě stojí stromořadí a není tam dostatečná mezera mezi tím, aby on mohl vjet s mechanismem na pozemek, tak je tam požadavek na kácení. Pak je to věc, která se týká obcí, zastupitelstev, a to je jakoby nazírání na rozvoj obce z jednoho jediného hlediska, a tím je zastavěnost, tím je kolik, když to řeknu velice jednoduše, kolik pozemků mohou nabídnout pro rodinnou zástavbu na úkor volné krajiny, na úkor stromů v krajině. A zůstávají tam některé věci stejné s městem, požadavek na kvalitní komunikace pro auta, ale i pro ty cyklisty, pěší, tady ještě zvýrazněno turistickým ruchem. No a ten turismus, ten je v krajině často spojen s tlakem na různé developerské projekty pro takzvaný overturismus. Takže to je zase takové shrnutí, zda vůbec v krajině máme místo pro vzrostlé stromy a ne, s čím musíme počítat, jaké konflikty musíme řešit, pokud bychom je chtěli chránit. No a zase několik příkladů doplněných fotografií. Když jsme v zemědělské krajině a když se bavíme o zemědělci jako takovém a jeho vztahu ke stromům, tak na první fotce vidíte rozlobenou starou vrbu a tady ten vztah zemědělce ke stromu bych nazvala nepéče. Protože pokud on o ty vzrostlé stromy na svém pozemku nepečuje, tak typicky vrba se začíná rozlamovat. Ale i ostatní stromy v podstatě, když o ně nepečuje, ale jenom využívá intenzivně prostor kolem nich, tak začínají být takzvaně nebezpečné, můžou z nich padat haluze, můžou se vylamovat. Ten druhý obrázek, ten bych nazvala špatná péče.
Protože když zemědělec ošetřuje nebo pečuje ty stromy jenom z pozice toho svého okamžitého užitku, z toho, aby tam mohl pohodlně výjíždět, pohodlně hospodařit na svém pozemku, tak vznikají různé jednostranné, špatně podvedené ořezy, anebo prostě přistane na úřadě rovnou žádost o pokácení toho stromu. Ta fotka, to je v podstatě takový nějaký Franta z Pilu, špatně ořezal větve, udělal tam zátrh a ty stromy vlastně ztrácejí hodnotu a co je nejdůležitější, snižuje se jejich dožití. Zase příklad z volné krajiny, ale z trochu jiného soudku. Volná krajina a silničáři, potažmo tedy správcové krajských silnic. Tam bych to nazvala spíš jako údržba z jednoho úzkého pohledu. A my tam vidíme na tom celkovém pohledu vykácené stromy, je to na podzim s mlhou, špatná fotka, dobře. Ale dala se mi tam proto, že to je konkrétní příběh, kdy došlo k vykácení staré hrušňové aleje, a to takže šmahem. Aniž by ty stromy byly posouzeny, aniž by byla vedena debata o možnostech jejich zachování. A co se nestalo, zároveň došlo k nezákonnému jednání, protože byl zničen biotop zvláště chráněného druhu. Vy ho tam vidíte nožkama hore na tom pařezu vyfoceného. Je to tedy páchník hnědý brouk, chráněný naší i evropskou legislativou. Co stačilo, aby silničáři nenazírali na to jenom tak jako utilitárně, prostě jsou to staré stromy, musíme je zhodit, ale aby si přizvali odborníka, dendrologa, odborníka, entomologa a prostě udělali tu údržbu, nazvěme to z jejich pohledu, výběrově třeba. A zase trošku jeden kladnější příklad, a ne v podstatě něco, co už možná naváže na následující příspěvek, a ne co také je péčí o staré stromy, a ne co je ještě důležitější, co je péčí o to, aby to místo v krajině pro ty vzrostlé stromy zůstalo. Staré stromy, který tady reprezentuje fragment staré aleje v pozadí, postupně odumírají a vypadávají z té krajiny. Ale děje se tady už jiná věc, že ve stejném místě, ve stejné vlastně linii jsou dosazovány nové jakoby nástupci, které jednou můžou plnit tutéž funkci, co ty staré. Tohle je podle mě velice významný a dobrý přístup k obnově alejí v krajině, postupná obnova. A je to konkrétní příklad od nás z Moravskoslezského kraje, kdy dobře zafungoval samotný krajský kraj a podařilo se mu vykoupit pozemky. To taky není snadné, potřebujete k tomu, aby tomu někdo fandil na tom kraji a samozřejmě finanční zdroje. Nicméně dochází tady k postupné, už několikaleté obnově historické aleje, která původně spojovala zámek v jedné obci s kostelem v druhé obci. Teď jsou ty obce jakoby jeden sídelní útvar. Je to Radkov, tady kousek od Opavy. Takže to je trošku pro mě takový jeden z pozitivních příkladů záchrany těch starých stromů v krajině. No, trochu bych to shrnula. Co tedy potřebujeme pro to, je to takové minimum, pouze 3 body, abychom mohli zachovat staré stromy, vzrostlé stromy v krajině a využívat to, co nám přinášejí. Určitě na prvním místě bych uvedla chránit místa pro ně. Protože jsem říkala, starý strom jednou odumře, ale jakmile je tam místo, kde mohu vysadit jeho nástupce, je to v pořádku, je to vlastně přirozený cyklus. Nesmíme připustit poškozování těch starých stromů nebo vzrostlých stromů, jak jsem tam ukazovala na těch negativních příkladech. Důležité je kořenová zóna. Dá se říct, někdy napůl žertem říkáme, no ty stromy ale mají kořeny, vážení. A ty je třeba taky chránit. Víte, že stromy mají kořeny? Ano, mají. Na 3. místo jsem dala z mého pohledu taky velice důležitou věc. Nazvala jsem to zachovat kontinuitu stanovených pravidel. A to je to hledisko času, kdy my nemůžeme každých 5 let nebo každých 10 let měnit způsob plánování veřejných prostorů, plánování v krajině, přístup ke krajinným prvkům, přístup k zelení městské, protože ten strom, to je péče na desetiletí, na generace, nikoli na jedno volební období. No a ve zbývajícím čase bych vám ještě ráda
předložila jeden pohled na věc. My jsme se tedy bavili, že ty vzrostlé stromy potřebujeme proto, aby nám přinášely benefity, abychom z nich měli ty přínosy, které oni jsou schopné přinášet, které potřebujeme, i moji předřečníci. Mám tady 2 poslední slajdy, kdy vám chci ukázat výsledky zkoumání tzv. Ekosystémových služeb stromů, vzrostlých stromů. To znamená jejich přínosu pro nás. A je to z výzkumu, který se dělal v Chákau po Odří, dělala tam ten výzkum pro nás odbornice z Ostravské univerzity z Přírodovědecké fakulty. A ona se na ty vzrostlé stromy podívala pouze z několika hledisek. Vybrala si jakoby jednu skupinu těch ekosystémových služeb a to se říká regulační ekosystémové služby. Ale mě to zaujalo, že právě mezi ně patří například sekvestrace CO2, jeho absorpce a taky filtrace škodlivých látek v ovzduší a odtok vody. A na základě toho jejího výzkumu vznikla samozřejmě mnohem obsáhlejší práce. Já jsem se s ní dovolila vytáhnout možná to nejzajímavější. A možná to, co se teď hodně jako omílá, a to je jakýsi pokus o monetizování těch ekosystémových služeb, o finanční vyjádření toho, co vlastně ten strom za kolik peněz nám je schopný přinést. A myslím, že tu prezentaci potom budete mít k dispozici, takže v téhleté tabulce právě je porovnání, nebo je cenové vyjádření v korunách toho, co nám přináší strom tím, že zachycuje CO2 v průběhu roku. Vzrostlý strom tím, že existuje, že má kmen a korunu, jak už tady bylo řečeno, takže v sobě poutá určitý objem CO2 v biomase jenom svého těla, dá se říct. Pak je tu zachycená filtrace, to je v podstatě zachycování znečišťujících částic. Jsou tam prašné částice i některé škodliviny plynové. A pak je tam poslední kolonka v té tabulce a to je vlastně další ekosystémová služba, a to je zadržování vody v krajině a regulace odtoku. Možná tady z pozice z toho, co už bylo řečeno, je nejdůležitější nebo nejzajímavější ten sloupeček absorpce CO2 v biomase stromu, kde je srovnání 3 druhů stromů. Je to na jeden strom. Takže tady, musím jít zpět. Tak, takže tady můžete vidět, že vlastně takovým šampionem v tom je dub, v podstatě náš nejmohutnější a dá se říct taky nejdlouhověčejší strom, pokud se díváte na ty hodnoty. Tak, koncept ekosystémových služeb je něco poměrně nového, možná je trošku kontroverzní v tom, že se snažíme přírodní hodnoty vyjádřit v penězích, v nízké ekonomické měně. Nicméně prakticky se to teď začíná velmi používat a trošku tam chovám naději v tom, že v tom našem ekonomicky založeném světě to může mít nějaký významný dopad. Tak. A to už bylo, jak jsem přenesla poslední slide můj, takže na závěr jenom taková aktivizační fotka Zachraňme ty vzrostlé stromy. A já vám děkuji za pozornost. Super, já moc děkuji za příspěvek. Je vidět, že i tak obecné a vágní tvrzení jako ochrana vzrostlých stromů může mít v praxi spoustu úskalí a může to vyžadovat spoustu mravenčí práce na místní úrovni. A já koukám, že v chatu máme 2 dotazy, ale vzhledem k tomu, že nám poměrně pokročil čas, já bych možná poprosila paní Klemencovou, tam je nějaký dotaz na materiály Arniky, jestli Arnika má nějaké materiály k dispozici na téma ochrany stromů, tak pokud by vás něco napadalo a věděla jste o nějakých odkazech, které lze sdílet třeba přímo do toho chatu, tak můžeme zatím zkusit jít touhle cestou a jinak bych asi dala pro tuhle chvíli prostor rovnou paní Floriánové s jejím příspěvkem a když tak ty dotazy můžeme ještě projet ve zbývajícím čase, ať se všichni vejdeme do toho limitu do 3:30. Tak já bych poprosila paní Miroslavu Floriánovou s posledním příspěvkem o tom, jak zacházet se stromy a s výsadbami právě v krajině. Já vás moc zdravím a doufám, že na rozdíl od videa, které se mi nepodařilo rozjet, se mi podaří rozjet alespoň prezentaci a o to se teď hned pokouším. Tak, prosím o chviličku trpělivosti, protože přesně tak, jak to člověk nechcel, se to stane přesně teď, že zahapruje signál. Takže
už snad doufám, že vidíte. Už na nás nic. Jo, super, super. Děkuji moc za potvrzení. Takže mé jméno je Miroslava Florianová, pracuji v nadaci partnerství v iniciativě Sázíme budoucnost a já už tu moji roli tady mám hodně usnadněnou svými předřečníky, protože hodně z toho, co by tady mělo teď v mém příspěvku zaznít, už zaznělo. Já se pokusím na úvod nějakým způsobem tak trošičku zarámovat roli nadace partnerství ve vztahu ke stromům. V té pozici Klimatické aliance zaznívala i ta otázka lesnických výsadeb. Nadace partnerství se zaměřuje výhradně na výsadby v krajině, respektive eventuálně menších obcích. Co se týče výsadeb na lesní půdě, uznáváme, že se jedná o velmi důležitou, ale zcela specifickou kategorii, která prostě je mimo náš dosah. Nicméně, tak jak už tady několikrát bylo řečeno, aktuálně výsadby v lesích se stávají důležitým tématem, takže i nadace na tu situaci zareagovala, vydala nějaké prohlášení, ve kterém se pokusila upozornit na ta rizika, především zapojování veřejnosti do lesnických výsadeb. Tak, doufám, že mě zafunguje aspoň posouvání. Tak. Co se týče významu stromů v krajině, ten význam pro stabilitu ekosystému je zásadní. Určitě pomáhají adaptaci na změnu klimatu, a to jak ve městech, tak v krajině. Toto považujeme za to gro a za to nejdůležitější téma, které se snažíme vypíchnout. Samozřejmě i ta sekvestrační funkce stromů tady je a myslím si, že určitě nikdo nemá zájem ty funkce nějakým způsobem stavět proti sobě, že prostě je to něco, co na sebe navazuje, jsou to spojené nádoby. Snažíme se v posledních letech obzvlášť zdůrazňovat, proč jsou stromy důležité, a zároveň trošičku se snažíme přesměrovat ten zájem o ty stromy nejenom na ty výsadby, ale na tu péči, protože se ukazuje, tak jak už tady zaznělo několikrát, že není zas až takový problém ty stromy vysadit, ale udržet je naživu a udržet je naživu dlouhodobě, nejenom těch prvních pár let po výsadbě, kdy se u nich všichni vyfotí. Tak a já už teď přejdu k tomu tématu, které jsem si pro vás připravila, a sice předpokládám, že ten, kdo tady absolvoval tenhle seminář, tak teď třeba došel k závěru, že ty stromy jsou vlastně fajn a že i on by rád nějakým svým stromečkem přispěl a přidal ten svůj strom k výsadbám. Takže já teď zkusím to pojmout z takového toho úhlu pohledu, jakože ano, i já chci sázet a co pro to teda udělat, protože ono to vlastně v naší dnešní realitě není vůbec jednoduché. Já bych řekla, že úplně klíčovým tématem je vhodně zvolený pozemek, který je naprosto jednoznačným předpokladem úspěchu. Občanský zákoník ty naše snahy dost razantně limituje ustanovením, že stromy lze sázet minimálně 3 metry od hrany sousedního pozemku. Tady ten limit je naprosto zásadní, zvláště při obnovách starých polních cest. Ty obnovy starých polních cest za mě jsou to ty jedny z nejkrásnějších projektů, které mají dalekosáhlé přesahy v té krajině, které se nevztahují pouze ke stromům, ale i k celému tomu fungování té krajinné mozaiky. A bohužel zrovna tady ty 3 metry jsou velmi zásadním limitem. Co se týče
komunikace se zemědělci. Můžeme si o tom myslet, co chceme, můžeme na zemědělce láteřit, můžeme s nimi kamarádit, ale v každém případě zahájit nějakým způsobem komunikaci se zemědělci je prostě neodmyslitelně potřeba a je to jeden z předpokladů úspěchu té naší výsadby. Už jsem řekla zase moc. Takže jestliže jsme se rozhodli, že jdeme do toho a že budeme sázet, tak je potřeba pohlédnout a hledat ten pozemek. Předpokládám, že málo kdo z nás má pozemek, na kterém by mohl okamžitě začít sázet a proto ho začneme tím, že ho budeme hledat. Ideální pozemek je ve vlastnictví obce. Tím si ušetříme spoustu komplikací, ty pozemky ve vlastnictví obce budou nejspíš těmi pozemky, kdy nejdéle udržíme tu výsadbu naživu, tak jak už tady zaznělo od Marcely, kdy prostě je potřeba, aby ten zájem na tom zachování toho stromu tak nějak přesahoval jedno volební období, nejlépe jeden lidský život. Takže když nahlédneme do katastrální mapy, věřím, že tady to kouzlo většina z vás už zná, jak si vyhledat pozemky obce. Nejsnážší je funkce listu vlastnictví, kdy si tam zadáme tu obec, v které žijeme. Číslo LVčko obce je většinou 10 001, jednička, 301. V menším procentu případů jsou obecní parcely označeny na LVčku číslem 1. Takže zadáváme si toto kouzelné číslo, dáme si zobrazit v mapě a už vidíme ty pozemky, které jsou obce, tedy ty pozemky, které by mohly být nějakou naší novou alejí. Další důležitý aspekt, na který se musíme podívat a k tomu využijeme funkci měření vzdálenosti, je šířka toho pozemku, na kterém se pohybujeme. Tak, jak už zaznělo, 3 metry od hranice pozemku, to znamená, že my potřebujeme pozemek minimálně 6 metrů k tomu, aby jsme vůbec dokázali vysadit strom a i to, pokud se jedná o polní cestu, nám vlastně vůbec nestačí, protože potřebujeme 3 metry na ten jeden jízdní pruh. To znamená, že tady zrovna jsem našla jednu cestičku, která má 8 metrů, takže to je nějaká minimální vzdálenost, kdy se dá uvažovat o tom, že by to mohla být cesta, která bude taky osazena stromy. A mě to tady zlobí. Tak, další pohled, který by měl směřovat k tomu zajištění správné výsadby, tak je pohled na územní plán obce. Určitě doporučuji toto učinit a když budete mít štěstí, tak ten územní plán obce bude vypadat zhruba tak, jako ten vlevo. Vidíte pohled na územní plán obce, která má již realizovány komplexní pozemkové úpravy. Polní cesty jsou dostatečně široké, podél nich jsou naplánovány interakční prvky, tedy nějaké alejové výsadby a takováhle výsadba bude mít zajištěný perfektní podmínky pro její dlouhodobou existenci, ale když budete mít trošku smůly, tak narazíte na územní plán, který bude vypadat zhruba tak jako ten vpravo. Zdůrazním, že ty proužky nejsou nějaké šrafování, ale to jsou jednotlivé pozemky, které se v tom katastru nachází. Můžete vidět, že polní cesta je velmi úzká, takže ta výsadba je vlastně navržena podél polní cesty a teď už bude stačit taková maličkost, kdy vy budete potřebovat oslovit těchto zhruba 70 vlastníků a domluvit se s nimi, že strpí ten strom na svém pozemku a potom tam můžete vysadit tu alej. V praxi je to samozřejmě téměř nemožné. Když byste se potom podívali zpět do té katastrální mapy, tak v té smolné variantě můžete uvidět třeba tady toto. A když to tady uvidíte trošičku zvětšené, tak vidíte, že je průměrný pozemek má šířku zhruba 3 metry. A tady je taková jakoby kuriozitka k zvýšení deprese. Při digitalizaci map, které vlastně byly původně kresleny tužkou, tak tady si někdo nevšiml a ty dvě původně asi rovnoběžné čáry prostě překřížil přes sebe, takže tady jako skutečně nezbývá než
popřát hodně štěstí tomu, kdo se bude pokoušet na tomto pozemku reálně hospodařit nebo nedej bože něco sázet. Vy si teď asi říkáte, proč na vás vytahuju takový jako špek, že prostě někde ty komplexní pozemkové úpravy ještě jakoby neproběhly. Ale on to bohužel není jenom takový špek a já si tady dovolím takovou drobnou odbočku ke komplexním pozemkovým úpravám, protože pokud my chceme sázet, tak opravdu a nejenom sázet, pokud chceme realizovat jakákoliv adaptační opatření, ať už se bavíme o průlezích, ať už se bavíme o nějakých mokřadech, o té krajinné mozaice, tak my potřebujeme nějakým způsobem ošetřit ty vlastnické vztahy. A ten základní nástroj k tomu jsou komplexní pozemkové úpravy. A když se podíváte na tuto mapku, tak vlastně jenom tam, kde vidíte ty modré flíčky, tak je to skutečně vyřešeno a pouze toto jsou ta místa, kde reálně a smysluplně lze něco v té krajině dělat. A já si myslím, že je potřeba, aby toto zaznělo, že pokud chceme v krajině něco změnit, tak je potřeba začít stavět tu naši stavbu, pokud bychom si tu adaptovanou krajinu a tu krajinu tak, jak si asi všichni představili jako nějaký prostě chrám, nějakou stavbu, tak komplexní pozemkové úpravy jsou ten základ. To, co prostě tu naši stavbu drží a to, o čem my se teď bavíme, tak bych řekla, že je na úrovni toho, jaké si tam dáme okna nebo jaký si dáme to vnitřní zařízení. A samozřejmě, určitě se o tom bavíme, je to potřeba, ale zároveň bych chtěla zdůraznit to, že my nemáme vlastně v naší republice vyřešené to úplně nejzákladnější a aktuální zpráva je, že bohužel finanční prostředky na realizaci a dokončení těch pozemkových úprav pro celé území naší republiky byly velmi výrazně otesány. Takže vlastně to tempo, které bylo zoufale pomalé, se ještě zpomalí. Tak to je jenom taková moje odbočka a teď už končím s tímto depresivním tématem a vracím se zpátky k naší výsadbě. Takže pokud se vám podařilo v té změti vlastnických vztahů zorientovat a skutečně jste objevili pozemek, na kterém můžete sázet, možná to byl právě pozemek, který se nachází na orné půdě. Protože toto je řešení i pro ty katastry, kde komplexní pozemkové úpravy neproběhly, kde se vám nepodaří krásně osazovat cesty tak, jak bychom to asi chtěli, ale vždycky je možné tam najít nějaký pozemeček, nějaké políčko, kde by se sázet chtělo. A teď důležitá otázka, která se omílá ze všech stran dokola, jestli je vlastně možné na té orné půdě sázet. Jaké je k tomu potřeba povolení. A toto si dovolím vypíchnout, protože na orné půdě je možné sázet v sadech, na trvalých travních porostech a vysazovat můžete dle svého uvážení. Jediným limitem je, pokud se zároveň nacházíte v nějaké oblasti, která podléhá zvláštnímu režimu, například chákáčko, národní památka, přírodní památka a podobně. Zde je nutný souhlas orgánů ochrany přírody, abyste nějakým způsobem nenarušili to, proč je tam třeba ta příroda chráněna. Takže sázet můžeme a umožní nám to, že zpravidla ty výsadby doprovází zatravnění. Katastrální vyhláška definuje druh pozemku trvalý trávní porost jako pozemek využívání k pěstování trav nebo jiných bylinných pícnin, na kterém se mohou vyskytovat stromy a keře. A toto je naprosto klíčová definice a pro nás velmi cenná, protože nám umožňuje, pokud my ten pozemek zároveň zatravníme, s odvoláním na tohle ohlásit změnu využití území a ten pozemek ponechat osazený stromy s tím, že pouze změníme využití tohoto pozemku na trvalý travní porost. Není potřeba vyjímat pozemek ze zemědělského půdního fondu a není potřeba žádná změna využití území. Toto zdůrazňuji, protože leckdy i na úřadech v tom vlastně tápou. A co je teda potřeba? Je potřeba se toho nebát a skutečně ty stromy vysadit.
protože po realizaci, nikoli před ní, pouze po realizaci, můžete využít institutu ohlášení změny údajů o pozemku. Existuje k tomu tento skvělý formulář. Můžete ho najít i v elektronické verzi na stránkách katastrálního úřadu a skutečně on dál už nepokračuje, je takhle stručný a zaplatíte 30 korun za provedení této změny. A pokud byste chtěli jít trošku jako tou cestou, kterou člověk tak jaksi přirozeně by se vydal a chtít si to domlouvat předem, tak si můžete přečíst krásný příspěvek našeho kolegy Martina Smetany na stránkách Živé půdy, nadace partnerství, který popisuje, jakým způsobem a jak strašně složitě byste se k témuž dobrali, pokud byste to chtěli mít to razítko a to povolení ještě předtím, než začnete sázet. Tak to je jenom taková kuriozitka z katastrálních bažin. Tak a teď už k tomu veselějšímu. Máme pozemek, nebojíme se začít sázet a v tu chvíli můžeme rozvinout ty naše sny a představy naplno a můžeme se začít zamýšlet nad tím, co vlastně budeme sázet. Tady, tak jak už zaznělo v té pozici, preferujeme stanovištně původní druhy, tedy to, co v krajině rostlo bez zásahu člověka, respektujeme tedy takzvanou paměť krajiny. Pokud bychom se chtěli pouštět do geograficky nepůvodních druhů, tak vlastně máme smůlu a je to dobře. Existují k tomu i nějaké předpisy, které toto počínání limitují. Krásný článek k tomu vydalo třeba Fórum ochrany přírody. No a když už se takhle rozjedeme a budeme se snažit si to vyladit podle svého nejlepšího vědomí a svědomí, tak určitě je na místě se inspirovat třeba v databázi starých odrůd. Co se týče velikosti sazenice, tu velikost sazenice volíme s ohledem na charakter výsadby, jestli sázíme remízek, alej nebo solitér. Ve volné krajině budou ideální sazenice střední velikosti. Tady možná trošičku se odchýlím od té běžné představy, protože já tvrdím, a myslím si, že zdaleka nejsem sama, že ty sazenice, které zdaleka nevypadají tak jako uchvatně na první pohled, jak můžete vidět dole na tom snímku, velikosti zhruba 0,8 až 2 metry, jsou to zdaleka nejlepší, co do krajiny se dá dávat, lépe se ujmou, jsou levné a ten jejich povýsadbový šok mnohem rychleji odezní, nebudou potřebovat tolik vody, nevýhodou je, že budou potřeba je řezat, ale budou přirůstat daleko rychleji, takže pokud třeba vy ty výsadby zkombinujete a dáte si tam pár těch větších sazenic a pár těch menších, tak za pár let vlastně budete překvapeni, že nepoznáte, která sazenice byla která. V centrech obcí a na exponovaných místech, tam, kde to prostě dává smysl, používáme větší sazenice, nejčastěji vysazované jsou velikosti 14 až 16. Já jenom vysvětlím, že ta velikost 14 až 16 je vlastně obvod kmínku v 1 metru výšky sazenice. Tyto sazenice budou samozřejmě dražší, budou se ujímat déle, bude se nám s nimi hůře manipulovat, ale ten efekt ozelenění tam bude rychlejší a třeba budou taky více odolné vůči vandalům a nebudeme potřebovat už tolik odborné arboristické práce při jejich zapěstování. Tak. Já se omlouvám, že do toho vstupuju. My jsme se tady nachýlili už k časovému limitu. Pan Holan musí bohužel odejít na výuky, takže už nebude k dispozici na následnou seanci případných dalších dotazů, ale my určitě můžeme dojet ještě příspěvek, kdo máte čas a případně udělat ještě nějakou diskuzi potom po 3:30 a případně kdo nebude mít taky čas tady zůstat s námi ještě po těch 3:30, tak potom najde zbytek webináře na záznamu. Tak, pardon za přerušení a můžeme pokračovat. Děkuju. A já už pokračuju dál, proletnu to letem světem. Rozestupy mezi stromy, tady bych si dovolila jenom vypíchnout, že je takovým jakýmsi koloritem dnešní doby, že když už se někomu to podaří všechno vybojovat a skutečně jako může jít na to, tak tam toho chce narvat co nejvíc.
A tady bych si dovolila tak jako zdůraznit, že je potřeba přemýšlet nad tím, že ten strom vyroste a dívat se na to, jak bude vypadat až dospělý. A není potřeba vymýšlet již vymyšlené. Existují skvělé arboristické standardy, tady na ně dávám odkaz na stránkách Agentury ochrany přírody a krajiny, je najdete. A tam jsou definovány ty doporučené vzdálenosti pro jednotlivé typy a druhy sazenic. Co se týče doby výsadby, oproti tomu, co se učilo ještě před pár lety, dovolím si říct, že dneska už je správným výsadbovým termínem asi jedině podzim, protože prostě ta dostupnost vody v jarním období je velmi, velmi proměnlivá, ty výsadby jsou mnohem rizikovější. U kontejnerovaných sazenic by se dalo teoreticky vysazovat po celý rok, ale i tady, když není k tomu závažný důvod, velmi bych doporučila držet se toho podzimního osvědčeného termínu. A jenom taková jako technická pozor, zahájení podzimních výsadeb závisí na termínu vyzvedávání sazenic ze školek, takže je krásné, že třeba arboristické standardy nám něco již umožňují, ale ty školky nakonec jsou tím, kdo rozhodne, a letos třeba máme velmi, velmi suchý podzim a teplý podzim, takže školky prostě ještě neexpedují, takže pokud jste si naplánovali nějakou krásnou výsadbu se spoustou lidí, tak máte zatím smůlu anebo velký problém. Co se týče přípravy stanoviště před výsadbou, já tady pořád uvažuji ty krajinné výsadby. Zpravidla stačí pokosit, vysbírat kameny, zlikvidovat invazivní dřeviny. Není potřeba nic složitého, tak jak už zaznělo, zatravňujeme. A tady bych jenom vypíchla, že mám velmi dobrou zkušenost s hydroabsorbenty. Je to vlastně, jsou to přípravky na bázi nějaké želatiny, nebo jak to říct, agaru, které dokážou tu vodu zadržet ve formě gelu a potom ji postupně uvolňovat ve formě, která je dostupná stromům, ale zároveň neodteče. Ta funkce těch hydrogelů je poměrně krátká, ale nicméně velmi pomůže překlenout ten povýsadbový šok, což si myslím, že je velmi cenné. Ochrana proti korní spále, zase narážím na to, že prostě ty klimatické podmínky se mění a ochrana proti korní spále je velmi důležitým aspektem. Můžeme využívat, tak jak tady vidíte na obrázku, rákosové rohože, můžeme natírat nějakým arboflexem nebo stačí obyčejné vápno. Cílem je omezit to jarní přehřívání kmene, aby nedocházelo k tomu, že začne proudit míza a opětovným zamrznutím, těmi pozdními mrazíky, dojde k roztržení a popraskání toho kmene. Toto jsou zranění, které ten strom velmi těžko potom zahojuje. Kotvení, důležité na větrném stanovišti, protože vlastně to jak vítr cloumá při těch výsadbách, zvlášť v těch volných polích s tím stromečkem, znamená, že on mu neustále přetrhává ty jemné vlásečnicové kořínky, které se tam vytváří. A to, co bych tady vypíchla, fixační úvazky včas povolujeme. Není nic smutnějšího, než ty těžce vydobité, vysazené stromečky si nechat uškrtit na fixačních úvazcích. A vlastně mně není úplně jasné, proč pořád se používají ty černé plastové hrůzy, které ten stromeček dokážou zaškrtit, když existují bavlněné fixační úvazky, a tam v případě, že z jakéhokoliv důvodu zapomenete, nestihnete, nebo strom vás svým růstem zaskočí a prostě tam ty fixační úvazky zůstanou nepovolené, tak dojde tady k tomuto úžasnému kouzlu, protože ta bavlna prostě přirozeně degraduje, takže ten strom si vlastně ty fixační úvazky dokáže uvolňovat sám. Tak to jenom tady reklama na bavlněné fixační úvazky velmi, velmi doporučuji. Řez stromů svěřte odborníkům. Zde odkazy na certifikované arboristy. Určitě stojí to za to. Téma povýsadbového řezu je teď velmi in. Slyšela jsem krásnou diskuzi mezi panem Flekem z Arboeka, majitelem velkých školek, panem Kolaříkem,
jakožto autorem arboristických standardů, jak si krásně vysvětlovali, jestli se řezat má nebo nemá. A já tady prezentuji názor, že správný nebo dobře provedený dvojvýsadbový řez je fajn a zvýší tu šanci na ujmutí, ale je to můj osobní názor a můžete se setkat i s názorem jiným. Ochrana proti okusu, ano, ve volné krajině vždy. Bez ní to nepůjde. Zálivka prolítnuju rychle, ale to, co řeknu, tak o většině těch výsadeb, jestli přežijí nebo nepřežijí, rozhodne zálivka. Je to tak a sázení stromů je děsně krásný, všechny to baví, je s tím spousta fotografií, zatímco to zalévání je vlastně docela problém i z pohledu těch obcí. Je těžké to uhlídat, protože to, kolik té vody tam bylo skutečně nalito, člověk by musel vlastně jakoby stát za zády těch, co to provádí, aby opravdu měl přehled, kolik tam toho nalili. Takže já si myslím, že jako toto je hrozně těžké téma a není vůbec snadné ho uhlídat, i když máte tu největší snahu. A tady ještě se jednou vrátím k té velikosti sazenic. Já jsem tam říkala, že do krajiny stačí 150-200 cm a jedna závlahová dávka pro takovou sazenici je zhruba 30 litrů. Ale pokud jsme šli tou cestou té sazenice 14-16, té velké a krásné, tak tam už je jedna závlahová dávka zhruba 80 litrů. Takže je potřeba si taky ještě předtím, než něco začnu sázet, promyslet, jaké jsou moje možnosti a tak nějak jakoby to reflektovat v té úvaze. V poslední době zase moderní trend závlahové vaky. Já bych k tomu řekla, že je to dobrý sluha, ale zlý pán. Závlahové vaky můžou velmi pomoci tam, kde opravdu potřebujeme zalívat, ale z nějakého důvodu nejsme schopni to uzalívat přirozenou cestou. Ovšem, má to spoustu ale. Je potřeba si uvědomit, že ty nainstalované vaky je potřeba pravidelně doplňovat, protože pokud je jenom nainstalujeme, ale pak už tak nějak nemáme úplně čas je doplňovat, tak oni fungují tak trošku jako stán. Takže i když prší, tak do té naší závlahové mísy ta voda nedotéká. Stejně tak v zimě, kdy vaky zůstávají leckdy nainstalovány, ale vlastně během zimy nejsou doplňovány, takže vlastně tam opět plní funkci stanu a plní funkci ukrytů pro myši, různé plísně, hniloby, mraveniště a tak. Takže je potřeba si uvědomit, že vak je opravdu dobrý sluha, ale může být zlým pánem, pokud nerespektujeme ty limity jeho využití. A bacha, že sundáte, tak kmínek je obzvlášť citlivý opět na tu korní spálu. Takzvané husí krky, takové ty hadice, co se strkaly do země ještě před pár lety, už dneska snad moc neuvidíte. Tady jenom to, že většina lidí si uvědomila nebo jako dokázala tam tu hadici srolovat, ale už moc nepřemýšlela nad jejím správným používáním. A vlastně ještě asi nikdy jsem neviděla, že by tu hadici někdo tak, jak to má být, naplnil a pravidelně uzavíral. To znamená, jako nechával ji bez přístupu vzduchu. Pokud dochází k tomu, že se ta hadice plní a potom opakovaně vysychá, tak je to vlastně takový dost stresující prvek, protože vlastně ty kořínky zakořeňují okolo té roury plné vody a potom zase, až to vyschne a voda tam není, tak utrpí totální šok, protože první vyschnou. Ochrana terminálu. Mám velkou radost z toho, že dravci v naší krajině se objevují čím dál víc, ale znamená to, že leckdy až 1/3 výsadeb je poškozena právě usedáním dravců. Řešení, řekla bych, je jednoduché. Berličky, ano, dají se vyrobit snadno, jsou levné, ale z nějakého důvodu asi na základě instinktu ti dravci leckdy usedají na ty terminály, i přesto, že tam ty berličky jsou. Takže potom už je to jenom o tom zapěstovávat ty korunky znovu a ty terminály znovu vytáhnout z těch horních větviček. Taková je bohužel realita. Važme si z toho, že nějaké dravce v krajině máme. Závlahová mísa, mulčování. Vrstva mulče může velmi pomoci k udržení té vlhkosti, což
jak už jsem říkala, je klíčové téma udržení výsadeb, ale opět pozor, ten mulč by neměl být v kontaktu s kmenem. Ta klasika, kdy vlastně kolem stromů jsou nasypané takové, jak kdyby krtínce toho mulče, tak to je přesně špatně. Je potřeba ten mulč odhrnout od toho kmene, udělat tam takový 10 cm odstup, kdy umožníme přístup vzduchu k tomu kořenovému krčku a už taková vyšší dívčí. Ta závlahová mísa by s tím mulčem měla pořád mít mírný spád směrem k tomu kmeni, aby umožnila to přitékání té vody. A teď už jsem v samotném závěru. Vyžínání v okolí stromů. Ano, určitě ano, omezuje konkurenci o vodu, ale zároveň si musíme přiznat, že je to nejčastější příčina poškození kmene a jak můžete vidět tady na tom snímku, tak strunovou sekačkou se dá zlikvidovat i již poměrně vzrostlý strom. A tady bych si dovolila zase udělat druhou reklamu. Nevím, jestli novinka, ale začíná se to už i v praxi objevovat. Tree Protector, plastová ochrana paty kmene, která může těmto tragédiím zabránit. Tak, vzala jsem to letem světem, ale čas nás tlačí a já vám velmi děkuji za pozornost. Mm-hmm. My taky moc děkujeme za vyčerpávající příspěvek, který už hodně přesahuje do té praxe, takže pokud by někdo uvažoval o tom, že se do nějakých výsadeb pustí, tak věřím, že najde v povídání spoustu inspirativních a důležitých informací. Líbil se mi zejména ten formulář, jak obelstít byrokracii tím, že nahlásíme věci zpětně. A já vlastně tady v chatu vidím ještě jeden poslední nezodpovězený dotaz. Vy jste zmínila taky pojem vzrostlé stromy, hodně se tomu věnovala paní Klemencová před vámi a ten nezodpovězený poslední dotaz zní: vzrostlý strom se počítá v jakém věku stromu? Zajímalo by mě to vzhledem k té tabulce s ekosystémovými službami. Jsou ty druhy stromů stejně staré? Tak asi zkusíme paní Klemencovou, jestli ještě tady Dobře, slyšíme se. To není vůbec jednoduché. Záleží určitě nejenom na druhu stromu a na stanovišti, ale taky na tom, v jakých souvislostech tenhle pojem chcete nebo potřebujete použít. Třeba si můžete říct jednodušeně, že vzrostlý strom je tím okamžikem, kdy je schopen splodit a rozmnožovat se. Ale pak je tu jiné hledisko, že vzrostlé stromy jsou ty, které už mají určité znaky a jsou schopni plnit určité funkce. To znamená, to souvisí s tloušťou kmene a hlavně s plochou koruny. A také odborní arboristé a dendrologové to nějak netřídí podle roku od výsadby, protože to úplně se nedá. Možná to i trošku naznačil můj výklad. Ale pokud jde o vzrostlý strom, tak pokud jde o ten opravdu takový senescentní, starý, významně biotopový, a dívám se na něj z toho hlediska, tak to jsou spíš stromy, které jsou v raném stáří nebo středním stáří a převážně pozdním stáří vývoje. A právě tomu období se už říká senescence. A neměří se to ani tak na roky od výsadby, jako spíš na tom, jak ten strom působí morfologicky a fyziologicky. Jestli má dutiny, jestli má vylomené větve, jestli hostí řadu organismů, jako jsou třeba houby, jestli je to doupný strom z ptáky nebo z netopíry a podobně. A pak ještě jiná věc, já jsem tady ukazovala třeba tu 30letou lípou. Jo. Z pohledu toho, co my potřebujeme, to znamená chránit vzrostlé stromy před lety vysázené tak, aby se dožily dospělosti, tak třeba i ta 30letá lípa už je v té kategorii vzrostlého stromu v tom našem pojetí. Takže asi jsem vám úplně neodpověděla, ale rozhodně vám řeknu, že od 30 let je to vzrostlý strom a od 60 senescent. Tak to nejde. Záleží tam hodně na druhu stromu a také na prostředí, ve kterém roste. Jo, tak moc díky za podrobnou odpověď ještě k poslední otázce. Vzhledem k tomu, že už jsme přetáhli asi o 15 minut, tak asi už další dotazy necháme možná na nějaké příští příležitosti. Případně pokud by vás cokoliv zajímalo, můžete nám napsat do Klimatické koalice, my můžeme potom ten dotaz přesměrovat na někoho z vystupujících, budeme posílat i záznam webináře a
který si můžete pustit potom zpětně, a poprosím o sdílení vlastně i těch prezentací, které tady byly sdíleny, tak abyste si mohli když tak proklikat potom zpětně i ty prezentace, pokud by vás to zajímalo. Tak věřím, že vás informace dostihnou ještě takhle zpětně. Já moc děkuji všem za zájem o webinář, děkuji všem, kdo tady dnes vystupovali, mluvili, za podrobné příspěvky plné zajímavých a užitečných informací. A vydrželi jsme tady ve velmi hojném počtu i přes ten dlouhý časový úsek, který jsme spolu strávili, tak věřím, že to bylo zajímavé i pro vás a v některých bodech přínosné, alespoň, že jsme se dozvěděli tady všichni něco nového, a budeme se těšit případně někdy příště na nějakém jiném tématu nebo při jiné příležitosti o stromech. Tak díky moc a pěkný den všem. Ano. Pěkný den. Děkujem, nashledanou. Taky díky a nashledanou. Děkujeme moc.